osamocen a okamžitě trestán. Suba tedy v početní výhodě hned v tom prvním pistolkovém kole. Palmy tady už hledá nějaký cíl, Blogy zůstává nahitováno, ale tady ještě Alive a tady začínají padat jedničky. A, Levy Ace v prvním kole. Tohle je moc příjemný způsob, jak otevřít celou tuhle hru. Jestli tedy půjdou, ale myslím si, že půjdou. Minimálně aspoň vzít co nejvíc zbraní. Jsou velmi blízko sajtu, ale Nelevy tady posílá krásnou hlavu Lukovi, ale Levy zůstává 1v3. Otázka, jestli o něm hráči vědí, on tady může opravdu zůstat tancovat, no, klidně umřít. No, se nesnaží vyhrát kolo, on se snaží jim vzít co nejvíc zbraní, ale Nelevy tady úspěšně. S tím, že někdo se skočil, někdo neseskočil, tohle bylo až překvapivě prázdné od Rams. A tohle celkem taky, tady to bejtění Blogise. Blogis není hráč, Blogis není vypař, proti kterýmu chceš takhle tohle to zkoušet. Blogis je jeden z nejlepších vypařů československé scény. No dobře, já jsem když to... Samozřejmě, ano, přesně, já se znám. No, dobrý, čau, Shady. Teď ještě jsme tam neměli možnost vidět, jestli se podařilo Rams savenout to AVPčko, které tam umřelo v tom Bčkovém baráku. A podle financí bych řekl, že spíše ne, že tam došlo k rybáji. Live tady, ale bude držet agresivně rampu. Nakonec se Nelvy rozhodl jít do toho molotovu a nějaký ten damage, který mu tam Live rozdal, tak byl upálen. No a hnedka další dva fragy z pohledu Nia. Blogis k tomu přidal ještě jeden AVPčkem a najednou je to situace 2v5. No ale Nio si musí dávat pozor na ten palác. Nakonec Palmy tak se rozhodl, že to vrátí zpátky. Krásný flick na Luka, ale... Tady proti němu stojí tolik dráků, že kamkoliv se pohne. Konec nejde agresivně s full outem, ale Palmy je zde úplně totálně zavřen, odchycen. Trošku na porážce teď, když jsou tak vzdálení. Mají vlastně vztah na dálku, tým na dálku mají. Tým na dálku. No ale Alive je tady velmi blízko, ten není daleko a rozhodně není potřeba si kupovat letenku. Jediný, kdo si tady možná koupí letenku velmi brzo na druhou mapu, tak je Rams a Esuba poletí první třídou. Palmy se tady snaží úplně ze všech sil, co ten scout jen střílí, vytrhat co nejvíc, ale krásná hlava ještě na Luka. Já jsem čekal, že Palmy tady půjde dopředu, nakonec Levy je zde stále připravený, to chvíli trvalo, ale nakonec Levy ukontroloval a tohle je 7. bod. No to podotknout informace, kterou jsme ještě neřekli, je to map pick týmu Rams. Takže tady by teoreticky měli být silní. Hlavně bude následovat Mira, Nuke, která je strašně složitější na týmové zahrání a to zatím opravdu Esuba předvádí daleko lepší. No a pak ze strany týmu Rams ty vyhrané kola jsou čistě po nějakých aim duelech, po něčem takovém podobném. Nakonec se tady podařilo zabít aspoň Blogise, ale Filip s Palmem umírají taktéž a ten jeden kill je málo v tenhle moment. Dokonce tady možná Alive ještě dokáže savenout ty zbraně, které potřeboval. Zatím vůbec žádná rotace. Nikdo nechce jít Flipovi pomoct, až teprve teď, jak se hráči teda rozběhli, Flip získává kill, Kvart se s tím padá, Flip tady ještě zabíjí Luka úspěšně na dalšího hráče, už ale nestačí, mezi tím Blogis vypíná Palmyho, no a tady přichází už ty důležité, nutné fragy pro to, aby to kolo skončilo a Nelvy tento prostě nevzdává, tenhle slovenský střelec hraje do posledních vteřin a nezajímá ho, kolik je skóre, protože Nelvy opravdu bojuje, bez ohledu na to, jaké to skóre je. Blogis bude mít obrovský problém, protože on má pořád ještě AVPčko. Nelvy ho teďka spotnul a tohle to bude hlavně, easy job. Hlavně tohleto Blogis absolutně nečeká, že by Nelvy šel ze shortu. Tady by musel Blogis dostat nějaký šestý smysl, něco ve stylu, dej si pozor na short. A myslím si, že Blogis tady nakráčí tím stylem, že si Nelvy tady připíše úplně jednoduchý kill. Tohle absolutně Blogis. A tohle je fantastická práce. Tohle to Nelvy zahrál absolutně famózně. Nestratil žádný čas, že by musel obíhat mid. Oni... Aby to nepřešlo do toho čouku. A podívejte se na to, ale tohle by dost možná mohl být také 5v5 retake. A tak není se čemu divit, teď Rams tady jsou úplně vyklepaní už, teď oni si nemůžou dovolit prohrát kolo, takže je jasný, že budou skákat na jakýkoliv bait a všechno. Je otázka, to nezačíná moc dobře pro Rams, Rams byli zaskočení už, jak daleko je třeba byla. Teď i Luko jde pomoc, to jsou všechno pistolky. A zůstává poslední Flip, rád bych řekl, že proti horšímu nákupu, ale ten nákup už je vyměněn a máme hotovo. 16-8 pro tým Esuba. Velmi konfuzující. Blogis tady cestuje ventou až na háčkový site. Bude chtít jít odchytit dozad, tam by se měl potkat s Kvercem. Kverc umírá.
Já jsem teda hodně zmatený, kolik se momentálně hráčů nachází na serveru, protože jestli to je 3v3 situace, tak to pořád Rams můžou zvládnout, ale jestli je to momentálně teď už 2v4, tak to je velký problém. Myslím, že teď už je to opravdu 2v4, to znamená, že tady Pony je poslední hráč a byl to opravdu velký problém. Ale nebyl to tak velký problém pro Levyho, protože ty 4 AKčka jsou připraveny. Rams tady v pomalém kole, to se moc často nevidělo za poslední dobu. Většinou kluci hráli velmi agresivně, Alive tady odchytává hráče, Pom to traduje zpátky. Už tady začíná pomaličku ten rozběh, jeden z hráčů je v mainu, druhý z hráčů se dostává k šachtám, ale zůstává Nelvy a Flip, poslední dva hráči. Nelvy se tady dostává na dobrou pozici, tady krásně by měl obejít, teď ještě je otázka, jestli mu vyjde timing, protože každou chvíli si jeden z hráčů je subjekt, který je za silem, zkontroluje. Nakonec je to Flip, který ho zabíjí a to znamená, že tady hráči Rams mají áčkový site pod kontrolou. Další souboj, Nelvy úspěšný a teď přichází Blogis, ale Blogis získá první kill, nakonec nezíská, on tam je smoke a Blogis prochází okolo obou hráčů, první kill úspěšný, Nelvy se nachází za silem, Blogis netuší ten smoke, každou chvíli vyprchá a Nelvy to tady hraje famózně, každou chvíli by měl přijít defuse a tady se Nelvy mu vynoří Blogis ze smoku 13-12 a Suba nemá peníze. K sajtu Nelvy už je blízko a tady je Nio a tohle si Nelvy nemá šanci zkontrolovat. Nio tam teďka viděl hlaveně, ale pravděpodobně asi přehlídl. Každopádně fantasticky na Nia! Tak tohle to trefit v takovéhle pozici. To dost možná teď Rams zvýšilo šanci vyhrát a Nelvy si píše další frak. A Suba se tady teď momentálně roztéká jak mídlo. Levy poslední a musí klačovat 1v2, Pony na fantastické pozici, to je 15. bod Rams. A Suba v obrovském problému, tohle je prostě neskutečné, co tady Nelvy udělal. Rams v jednom z potenciálně posledních kol momentálně přistupují pomaličku k rampě. Tady se bude nacházet Levy, ale Levy přichází na tu rampu relativně pozdě. On nemůže čekat, že hráči už prošli. Nakonec pomalá reakce. Flip si bere kill. Obrovská chyba teď momentálně, obrovská chyba. Suba tam má jednoho hráče za silem, ten bude problém. Nakonec je to opravdu Alive, který si připisuje kill, ale okamžitý refrak a najednou situace 4v2, protože Palm tam ještě odchytil jednoho hráče. No ale hlavně čáry Máry fuka, Suba je fuč, protože zůstává poslední Luko. Rams opravdu otočili ten duel 16-13.